Tak čau ty lidi, tady je Michal a Ondra. Ahoj. Takže tohle je náš druhý vlog, no. Točíme ho teda taky po druhý. Proč ho točíme po druhý? No, protože minule vlastně ty komplikace s technikou, nebyl moc slyšet zvuk a taky se některé videa ztratily totálně. Prostě zmizeli? No, ne, že přímo zmizeli, ale oni nešli přehrát, ale jsou mě tam nějaký problémy s přečtením těch videí, no. Takže to tady točíme po druhý, to téma bude stejný, zkusíme obejít ty stejný místa, možná tam něco přidáme, ale asi to uvidíme, jak to budeme mít s časem, viď, Ondro? No, asi tak. Takže, a kde teďka, Ondro, stojíme? No, tak před Lesnickou akademií v Trutnově. Mhm. Samozřejmě ty asi víš, že jo, když tam chodíš a... No, co říct, prostě jsme před lesárnou. No, tak jsme před lesárnou, před hlavní budovou, kterou tam vidíte za náma. Já tady pak ještě mám celkový pohled, vedle nás tam pak ještě stojí Ožka, tu tam taky uvidíte, no. A jako já si myslím, že kdo zná Trutnov, tak to tady pozná, viď, Ondro? No, tak určitě. Nebo kdo tady v tom Trutnově aspoň jednou byl a počal jsem se pát na Ožku. Tyjo, a i když jsem šel, tak jsem mi stala taková zvláštní věc, kurňa. Jo, co se ti stalo? Ježišmada, to vypadá mi tady jako komedii. No, prostě no tak jako, šel jsem na náměstí, to jsem ti přece bál, že se opozdím, no. Tak no. Jsem šel, tyjo, Harryho jsem potkal před Jarošem. Galeho? Co? Papagáje. No toho taky, toho jsem potkal jako na náměstí, chvilku předtím, než tam přišel. Ondro, řekni, kdo je papagáj, že lidi to asi netuší. Jo, no, tak to je takový týpek, co chodí po Trutnově s růžovou kabelkou a... No, prostě chodí po Trutnově a u toho tancuje a je to hrozně vtipný. A třeba jednou, když jsme byli venku, tak jsme měli to štěstí, že... Nebo štěstí, no, záleží na tom, jak se to vezme. Ze začátku to bylo štěstí, pak už ne, pak nám přišlo, že nás prosledoval. No, prostě ať jsme šli kamkoliv, tak jsme ho všude potkávali, takže... Celá jako, už nám to přišlo divný, ale jako nejdivnější je, že on jde a u toho tancuje. Pětkrát obejde náměstí okolem dokola a u toho tancuje. Kolikrát jsme ho tykrát potkali vlastně? Pamatuješ ještě to? Když jsme tam nekrát se počítali. Já myslím, že kolem desítky to bylo. No ale má taky ten pocit. No tak prostě, to bylo tak desetkrát, tak deset, no. Dejme tomu, že jsme ho potkali desetkrát, no. No tak ale tu jsme zase odbočili, no. Tak jsem prostě šel. Ahoj. No tak jsem prostě šel, no. Aha. A koho jsem nepotkal? Asi 20 Němců tam šlo. Ale to byly prostě děti, to byly někde děti kolem 10 let. A já jsem se smál, protože takovýhle dní, vidíš, Ondro, jaký máme den, máme pěkně slunečno, 12 stupňů. A oni prostě byli nabalený v zimních bundách. Na sobě měli reflexní vesty, víš, jak jsou takový ty s těma páskama, no. Na loktech, na kolenou měli chrániče, ale na tom ještě měli odrazky, prostě, jak kdyby půlnoc. Tak já nevím, třeba ještě s nějakým oddílem a tak si na tom asi zakládají. Tak jsem procházel mezi nimi a všichni na mě. Guten Tag. Já to neviděl, co odpověděl. To byla asi nějaká německá školka, já nevím. Asi jo, to překvapilo mě to, co se dělají takhle. Tyjo, kdyby se potkal nějakou výpravu, třeba turistickou, tak neřeknu. Německo je odsaď kousek, kdo ale... Kdo ví, se nevrací zpátky od nova Němci, že jo, když... Dřív tady bydlela většina Němců. Tak... To je fakt, no tady to jsou Sudety, jo. Jsem asi v Rasej, no. Nic, no. Ty, tak jsem, já jsem nevěděl, co odpověděl, já jsem Němčinu neměl dva roky, tak jsem taky odpověděl guten Tag a šel jsem dál. No, však jo, tak jsem děti tím. Německý ahoj, ty máš Němčinu. No ahoj, tak či se přiloučení, anebo třeba halo, jako ahoj, při, když se potkáš s někým. Jo, tak jinak, jo, jako, děkuju, si to pamatuju. Ještě servus třeba. Tak jo, no nic lidi, tak to je asi všechno, no, kam teďka, Ondro, půjdeme? No, tak můžeme na Gablenc, tam určitě něco natočíme, určitě tam bude krásný výhled, když svítí tenhle krásný sluníčko. Jo, je to něco podobného jako minulé to počasí a minulé se ten fakt docela i povedl, říká, nebej těch dvou videí, které se nám teda nepovedly, nebo ještě to uděláme tady v parku. Pro vás to bude vteřina, pro vás to je tady 20 metrů přejít, ale nechceme to točit celku, že nejenom, že by to bylo dlouhý, a pak by se mi to dlouho renderovalo. Ale taky, když jdeme, tak by se to hrozně klepalo a to by se mi asi nepovedlo a pak byste nadávali. Jako mě, já nemám spíš komentáře, kde mě chodí soukromí zprávy. Já mám třeba 20 soukromých zpráv za týden. Snažím se teda na všechno odpovídat, ale... občas jsou to takový docela... No, však já ti uteknu za kamerou. Rejpalové? No, dalo by se tak říct, no. A ne, jako všimno, ne, rejpalové. No, já ti uteknu vysvětlím. Tak jo, tak.
Já se asi přečteme tu cenu jako v minulém roku. To byly zrovna ty videa, které se nepovedly, že jsme tady četli něco o různých památkách tady v Trutnově. No nic no, tak asi čau. Ahoj. Tak ahoj lidi, tak jsme se domluvili, že něco přečtu o Sinní Bohuse a Martinu, která je kousek vedle. Tak to bude fotka v pozadí. Tak Ondro, tak můžeš začít číst. Tak jo. Evangelický kostel, neboli Sinní Bohuslava Martinů. Základní kámen evangelického kostela byl položen v září roku 1899. Stavba novogotického kostela, řízená stavitelem Riegerem, proběhla a byla ukončena během jediného roku. Zvony, které byly zavěšeny na věži 43 metrů vysoké, byly za první světové války sundány a rozstaveny pro válečné účely. Nové, pořízené po této válce u firmy Richard Herold z Chomutova, až na jeden postihl stejný osud během druhé světové války. V poválečných letech byl kostel opuštěn a postupně zdevastován. Hrozila mu demolice, ale v roce 1980 byl opraven a přizpůsoben pro pořádání kulturních akcí. Od roku 1990 občasně slouží opět i pro náboženské účely. K tomu bych dodal, že hned vedle sídlí Církev Československá bratrská a v té síni se třeba občas konají absolvenční koncerty ze Zušky, nebo třeba i když je třeba pak v Trutnově třeba jazzinec, tak menší koncerty se tam odehrávají. A říká se, že tam je poměrně dobrá akustika v tom sálu. Ještě jsem tady říkal takovou zajímavost teďka. No a ještě taková zajímavost, že se tam vdávala moje teta. Tak jo, tak asi všechno. Tak Kajka vám něco přečtu. Já zase o Šibeníku, což bude naše další zastávka. Tak, zatím čau. Ahoj. Tak čau ty lidi, to jsem zase já a teďka, jak jsem říkal před chvílí, tak vám něco přečtu o Šibeníku. Takže Šibeník neboli Gablenc. Ve středověku na tomto kopci stávaly šibenice a několik století zde bylo vykonáváno právo hrdelní na trutnovských provinciích za krádeže, paličství a vraždy. V roce 1868 byl na místě bývalé popravčí terasy odhalen 17 metrů vysoký litinový obelisk na památku vítězství rakouského 10. armádního sboru nad pruským vojskem v bitvě u Trutnova 27. června 1866. Na bocích spodní části pomníku jsou uvedena jména v bitvě padlých rakouských důstojníků spolu s počty vojáků seřazené podle příslušnosti k jednotlivým útvarům. Ostatky generála Gablence, který se zastřelil 9. února 1874 v Curychu, byly do krypty pod pomníkem převezený s velkou poctou z turistického hřbitova až 27. září 1905. Tak to je všechno a my teďka se... No teďka tam tady potom budete mít tu fotku tady Sinní Bohuslava Martinů a my se asi zase rozmeme na Gablenci. Víte Ondro, pro nás to bude tak 20 minut cesty, pro vás to bude vteřina. Tak jo, tak zatím čau. Ahoj. Tak čau ty lidi, tady jsme zase my. No, takže my ho vám přihlášíme takový úkaz, tohle nebude moc dlouhý, jsme tam vyšplhali na Gablenc, je to asi 20 minut, no. Máme teda pomník za sebou, jak můžete vidět, na teďka zase bude uřízli, je mi to jasný. No, takže prostě, no Andro, co bys nám o tom řekl? No, tak jako my jsme o tom už četli, takže není moc co dodávat, prostě je to pomník generála Gablence, že jo, a byl to vlastně... Jediná bitva, kterou vyhrál, byla vlastně tady u Trutnova. Jinak všechny vlastně vyhrály ty Rusové, že jo. Mm-hmm. A tak tady, on tady vlastně zemřel v té bitvě, takže tady postavili jeho pomník a v létě slouží jako rozhledna, že se sem dá jít až nahoru a z jeho vrchu se rozhlídnout po okolí. Mm-hmm. Teď je vlastně ještě uzavřený, protože se většinou otvírá až kolem května, myslím. No, nějak tak. A jinak, to je takový místo poutní, že sem chodí hodně lidí na procházku. No. Mm-hmm. Na pomníku jsou tady nápisy německy. Minule jsme to tady asi půl hodiny překládali. Bylo to na tom videu, no.
No a konec, ne a furt se nám to nemohlo podařit, tak jsme se na to vykašlali, veď Ondro. No, přesně prostě, tak. To je nějaká staroněmčina, půlku slov jsme ani neznali, no spíš Ondra říká, já jsem Němčů neměl 2 roky, já mu napravdu no, tak já ji mám druhým rokem. Já umím pozdravit jaká guten tak. No tak, to je jedna z mála věcí, který taky zvládám. No takže prostě, teda to nedařilo, nějaký slovička jsme teda přeložili, ale celý text. Ale celkově teda to pak stejně nedávalo smysl. No přesně tak. No nic no, tak já vám tady ještě dám takový pohled na ten Trutnov, co je to vidět potom z toho Kaplence. Ještě je teďka teda zavřený, protože je ještě březen, no. Tak ale prostě ten pohled je podobný nebo stejný, takže moc vás nepřipravíme, no nic no. Tak jo, další výstup asi bude na hradbách, co Ondro? No, asi jo. Tak jo, tak my se zatím loučíme a užijte si pohled na Trutnov, zatím čau. Ahoj. Tak to byl ten pohled na Trutnov.